Dobrý den, tak a co? Víte, če to? Stále, je to tady. Ukažte mi to, já se na to podívám. Ty na mane, vy jste na to šáhal. Ale jenom jsem to, ukažte to, držte mi to takhle, já to zkusím, ale já se rovnou tady zkoušet. Uhni s tou hlavou, protože si to trátko teď kolikle, co leze s ní maminem, jestli to pustím, ale tak, tak ho rovnou sežereš. Jasně, já mu dám, dobrý. Pozor. Mám tě jako držet? Já mám ho vemu a ty mě tlaši a táhu, počkej, mám. To nic je dobrý, není partnera. Cvičíte mi? Dělám